koupce. Chápeš to? Já jsem to věděl, že to bude jako po másličku. A jestli to všechno dobře dopadne, tak zítra máme hotový kšeptík. Fakt jsi si na mě nic nevšiml, ha? Co to? Mm-hmm. Počkej. Mm-hmm. Ty máš nový vlasy. Páčím se ti takto, ha? Ty se mi páčíš vždycky, srdíčko. No, počkej, ale skoro jako predáš to fáro, mohlo by si ma prohvězt. Víš, na Instagrame to bude dobře vyzerat s tými vlasmi. Jo, ale já nejdřív musím zkontrolovat olej. Čauko. Ahoj. Ahoj. Viete, ako ste mi hovorili, že nech sa deje čokoľvek? Môžem sa vám zdôveriť? Čo sa stalo? No, niečo trochu blbé, ale ja som to akože nemyslela zle. Čo to je? Ale, to je omyl! Ja som ovinej! Asi ten si nikým spletli, sakra!